Základní umělecká škola Evy Randové nejkrásnější svátky roku oslavila vánočním koncertem v Severočeském divadle opery a baletu. Příležitost prezentovat se v rámci večera dostali všechny na škole vyučované hudební nástroje a právě tím byl koncert výjimečný. Zazněly známé i méně obvyklé vánoční písně a vystoupili také žáci tanečního oddělení. Máme ve škole mnoho oborů. Jestli jste si všiml, tak celý koncert uváděli žáci literárně dramatického oboru, myslím si, že velice povedeně a vtipně. Co se týká pestrosti, tak jsme měli možnost slyšet všechny hudební nástroje, nebo všechny druhy hudebních nástrojů. Byl tady žestový soubor, solový trombon, solová zobcová flétna, soubor zobcových fléten, na konci byl dětský sbor. S Ústeckým divadlem Základní umělecká škola spolupracuje dlouhodobě a k oboustranné spokojenosti. V souboru zobcových fléten účinkovala děvčata, která mimo jiné spolupracují se Severočeským divadlem v inscenaci Noc na Karlštejně. Naše škola a Severočeské divadlo samozřejmě nespolupracovalo jenom na Noci na Karlštejně. Myslím, že před 3 lety vystupovali na vánočním koncertu naše děti. Bylo tady takové pásmo, včetně taneční přípravky, která působí u Severočeského divadla. V naší škole vyučují mimo jiné taky umělci, kteří pracují tady v Severočeském divadle, a nejen umělci, ale i osvětlovači a podobné profese by se zde dali najít. Jedna velká umělecká rodina. Talent žáků Základní umělecké školy Evy Randové si budete moci znovu vychutnat už tento týden. Tentokrát přispěje nejen k vánoční pohodě, ale také k dobré věci. Dětský sbor, který vystupoval v závěru koncertu, bude vystupovat tento pátek 12. prosince v 17 hodin v kostele Na nebevzetí Panny Marie s Bárou Basikovou. Je to taková benefiční akce zaměřená, nebo jejíž výtěžek, pokud vím, by měl jít na opravu varhan.